Ahojte lidičky, vítáme vás u dalšího našeho videa. Já Mája. Já Kiki. Dnes jsme si pro vás připravili challenge slizovou. Udělali jsme do klobouku lístečky, Papírky. kde máme napsané veškeré věci, co máme nyní k dispozici. Napsali jsme tam i lepidla, aby to bylo zajímavější. S tím, že teda, jelikož máme 2 lepidla, tak je dáme vždycky zpátky ty lepidla a ostatní věci. Budeme dávat stranou, aby je nemohl mít ten druhý. Takže Kolik dáme kol? dáme 10 kol. Tady máme 2 misečky. Dneska jsme si vzali takovýhle. Tohle jiný nemáme, my si pak koupíme menší možná. A hlavně z toho důvodu, že jsou průhledný. No. Tady máme 2 ručičky na míchání. Tady máme náš košíček. V tom jsou ty věci, co jsou v kloboučku. Já mám nějaký jako takhle aktivátor, teda ten je bokem. Dávaj. Já to dám takhle ze strany, víš, aby to vyloženě tam nepřekáželo. A Máme tam prostě všechno různé, co jste viděli možná v dalších videích. to takhle rozházím, Kuličky, aby to bylo tady další vidět. kuličky. Tak v tom jsou A taky. kdybyste se 2% na toho ty gumičky, tak je to, aby se nám nerozputaly. Pak tu máme nějaký zbytek, aby se nám nerozputaly. A plnou mystičku, tak třpitěček. Ano, takže vám to tady takhle dáme. Těch Aby to věcí tady si bylo musíme koupit tak víc. Samozřejmě pak věci nakoupíme. Já to dám takhle bokem, aby ty lističky tam vyloženě nepřekážely. Vždycky si to takhle jako podáme. Takže a myslím, Kiki. Víš, co je vtipný? A zamícháme to teda nakonec. Víš, co je vtipný? Ať je to ještě hezčí a aktivátor dáme takhle. Ale nakonec. víš, co je vtipný? Co? Že nebudem třeba začínat lepidlo. No, o to bude to zajímavější, že to lepidlo se nám tam nedostane. A vás potom poprosíme, abyste nám zhodnotili, který sliz se vám líbil víc. Já budu zase 1. A já budu 2. Nebo pak třeba podle barvy, když budeme mít každá jiný. Takže Kiki, můžeš losovat? Já se bojím. Jo, a když vám mám ukázat ty papírky a budu tam třeba růžová srdíčka, tak, nebo To prostě nemusíš nakreslené ukazovat. srdíčko, To nemusíš ukazovat. já jim to vysvětlím, tak to budou ty srdíčka. Stříbrné hvězdičky. Mám to tam Zahoď to. Tady budem dál. Tady. Jo. Komické. To. Fakt. Nic tam nemá, ale má tam špitky. Stačí. No, nemusíš dávat toho. Ale oni jsou hrozně pěkný. Koukejte. No mám rád sám vidět. No. Máme to takým zajímavým klobočku, který je svítí, dámy a pánové. Nesvítí boku. Já si tam dám ovoce. Nemáme, jo, to je tady v té šedí. Já si nasypu ovoce. Dobrý. Tady máme zbytek ovoce, tak já ho tam Zbytek také je tam nasypu. Já vysypaný. vím, ono se to tam prosypalo. Tak já tam mám ovoce. Dost komické. Takže takhle začíná náš sliz. My jsme právě chtěli to jinak, aby jsme museli si vylosovat i to lepidlo. Mám. Co to je? Průhledné ty. Trouhelníčky. To jsou ty značky, ano. Co? Nechtěl jsi, tady jsou hned tady ty trouhelníčky. To není průhledné, to je bílý, ale. No Nebo taky, ono to je průhledný, ono to v tom splyne. To velký misky, pár špitiček. A jo, vole, to je průhledný, jo. To je super, toto. Tam nádherný. Já tam hodila zpátky. To nevadí. Tak. Jo. Já, Počkej. Tady je za tou páskou, víš. já mám růžové třpičky. A jdem už tady doprostřed. Kolik je to jedno kolo druhý? Teď jsme ukončili druhé kolo, prosím pěkně. Necháme je tady, protože se furt losujeme. Tak. A začínáme třetí kolo. Ach jo. Co když tam nepadne ani jednou to lepidlo? No snad nám padne lepidlo. Zelená srdíčka. Prosím, tady máš zelená srdíčka. To jsou se... Jo a jo. Já jsem předtím v tomto videu řekl, že to je něco jiného. To je jedno, jsou to srdíčka. Jsou tam, jo. To je parádní tady. Můžeš dál.
Zamícháme si to nakonec, teda pokud tam budeme mít to lepidlo. Když tak to bude prostě bonus, my ho tam dáme prostě. Barevné kuličky, Jaký? ty barevný. Jo. Oni jsou úplně barevný. To jo, ale tam jsou jako růžové. Můžu losovat. Já nevím. To je třetí. Jedem čtvrté. Ne? Ano, můžeš se vybrat. No. Růžová, fialové kuličky. Tak, taky máš kuličky? Co ty? Jo. Bomba. Takže to vypadá zatím takhle. Je. Franda musí být. Říkám, tam nebyla kulička. Tak jo. Je ta kulička. Bože. Kolik zrychluj. Pane, když máš kuličky, tak to znamená kláňové. My tam celou dobu drželi. Ale oni se Až tak udělali kutulu. Já nabízám na to. No, já už tam tady ty kuličky mám. My ty kuličky dej. Takže já se nevysypám. No. Bylo pro zpestření, takže toto jsou já. Počkej, Petě, mám tam ty kuličky. prosím tě, neotáčej to, nestane tak. Tak, a já mám fialové třpytky. Já si tím losu. Já chci to lepit. Modrý motýlci. Tak jo. Tady to jsou ty motýlci. Mhm. Neříkám nic, jo. Radši. Ale zatím tam takže nic nemáme. Já nevím, kolik Jedu je dál. kolo. Tak spočítej papírky. Já si zatím tady vybírám hnědé třpytky. Kde máme ty hnědé? 10, takže 5. Ještě Já jsem 5 kol. ukončila 5. kolo a stále nemáme lepidlo. Ještě máme 5 kol. Vypadá to dost zajímavě. Já jdu. Prosím, lepidlo. Červená srdíčka. Já mám zamilovaný sliz. Já tam mám furt srdíčka. Motýlky. Fakt, já se tady zblázním normálně. To je srdíčko. No, máš 6. Takže já ukončuju 6. kolo a mám růžová srdíčka. Já vždycky počkám. Co je? Mně se to tady utrhlo. No, tak já jdu zatím 7. kolo. Prosím, lepidlo. Zlaté kolečko. Jsou to kolečka, ne? Jo, jo. Já jestli to třeba nejsou tři. Nemáš pečatější tužičku. Ne. Co jsi neměla? Ježiš, já mám celý koč. Zlatá kolečka. Ano, máš zlatá kulečka. Tak já tě něco donesu, počkej. Co tam napíšu? Napíšu. Dám zlatá kolečka. Zajdi si tam kolečka. Čekejte. Co mám podat? Něco hodně úzkýho. Nejdou nám vydat. Jak to říká? Já se ulomil ten korek. Dámy a pánové, vypadá to docela O, zajímavě. už. Tak mám tam srdíčka. Tak to vypadá. Vidíš, že se to nevysypalo. Jedeš 7. kolo. Jedu 7. kolo. Ukončuješ. Super. A já mám černé třpytky, no tak já ho mám teda úžasný. Takže 3 kola před náma. Já nevím, jako jestli to chce ještě. To je úplně prčicí. Ale já tam ještě neměla tady. Prosím, ať jedna aspoň z nás udělá ten snes v tom monstru. Červené třpytky.
jsou který? Tam jsou tady. To možná celý. No super. Tak jedu já. Zelené třpytky. Ach jo. To je zajímavé. No, zatím jo, ale až se to smíchá. Jedu třpytky. To je taky kolečka, víš? No, můžeš jet. 8. Výborně, modré lepidlo. Ne, říká se, že to mám házet znova. Jo, tohle se třeba házet znova, aby jsi měla šanci ho. Nebudu, ještě 2 kola, Vybrat. myslím. Ještě 2 kola, ne? No, dost zajímavé. Tam jsou hvězdičky. Bílé hvězdičky. Teda, no. Můžeš jet zatím. Já počkám. Už tam mám lepidlo. Modré, voňavé. Já se s tím neudělám, dámy a pánové, dneska. Malinký modrý kuličky mám, to jsou tyhle. Držte mi palce. Předposlední kolo. Fialové kytičky. To je poslední kolo, ne? Já nevím. To jsou nematná. Fialové kytičky. To je tady to, ne? Tak spočítaj ty papírky. No, takže já tam mám. Nebo spočítat to. Třpytky. Spočí si papírky, to je rychlejší a losu. Růžové. Kilovičky. Tady. Kolik jeden? Kolik tady? Takže máme 10 kol za sebou, Mám sucho. ale jelikož tam není ještě lepidlo, Já mám sucho. Ty máš lepidlo, já mám ale ty ho sucho. nemáš. Tak přidáme ještě 2 kola. U mě nepršelo. Takzvaně. Bude tady voní ta borůvka. Veď, oni to krásně. Kiki už má lepidlo, jde ho zpátky. Jo, červený. Jsem chtěla taky zkusit to modré, ale to je jedno. Ale buď ráda, že máš aspoň nějaké lepidlo. Ano. Tak. Bílé třpytky. Budu se chtěla to modré lepidlo a smíchat to. Konečně mi tam, dámy a pánové, napršelo. A poslední kolo. Tady ten. Stříbrné třpytky. No jet můžeš. Modré třpytky. No. Nádhera. Nádhernící. A tady ty papírky to dáme pryč. Tak a můžeme teda začít míchat. Tak. Tak, abyste to viděli. Tak to vapor. To beru. Jeden. Mám pořád jeden. No. No. Je lehká. Stručno.
Dámy a pánové, já mám kuličkárnu. Kuličkárnu. Jo. Je to ještě lepka. Dneska mám dojem, že vyhráváš. Nejsem si jistá, jako Kiki. Já mám takovou totiž úplně zvláštní barvu. To ovoce tam teda je úžasný. Srdíčka růžový mezi tmavým slizem. Ještě mi to trošku lepká. Já to nekomentuju, to moje. Já vím, že jsem tam dala moc málo lepidla. A hodně kurč. Protože Ti z toho vznikla kejda. jo. Nevadí. Padej mi kuličky. Tak když máš kuličkovou hroudu. Dámy a pánové, já mám název pro Mě jde tenhle krásně sliz. natahovat. Já mám název pro tenhle sliz. Ale jak je, prosím. Ale přitom takhle vzhledově vypadá pěkně. Ano. Tohle je, prosím vás, přehnaná hračka na kuličku. Protože toto je drtka. Padej mi koule. A já mám galaxii Já to s nevím. růžovýma srdíčkama a s ovocem. Ale tak ty aspoň máš něco, ale podívej se. Koukejte, jo? No jo. Málo lepidýlka. Dámy a pánové, dávajte víc lepidla. A můj kuliček. Hlavně kuličky nakonec. Podle to poznáte. Tak. Takový šedý. S třpitkama. Já vám to přiblížím. Čuč, on by byl tak pěkný. Jo, je pěkný. Takže já vám to... Ty to máš pěkný. Vidíte? Nikdy necítíš Nevím, jestli ani tam na vidíte to ovoce někde. Jo, tady třeba je meloun. Jo, takže to je můj slizíček. Galaxie. Takový galaxy, ano. A to je moje kuličkárna. To Hračka. je hrouda kikiny. Koukejte, počkejte. To jsou naše slizíky dva. Počkej ho. Mě to teď přilepilo. No jo, ty to máš úplně, tam cítíte jenom ty kuličky. To je stretchy teď, ale pak na ně vonět nějaký šampon. Takže Já tam tady Kiki všechno z toho padá. Počkejte, já vám tady udělám bublinu z mamky slizu. Pěkné. Snad jste ji viděli. Tak, takže prosím, Dám si tu lepkavý, já aspoň nemám lepkavý. Buďte hnusný. takže prosím o hodnocení v komentářích Jo. pro můj Galaxy Sliz s ovocem a ze srdíčky. Nebo pro moji kuličkovárnou hlačkárnu. Ale on je krásný lidi, ale bohužel trhací kajda. Takže děkujeme vám, že jste se dneska na nás podívali až do Snad vás to konce. bavilo. Myslím, že jsme vás i pobavili. Určitě další video zase Vysypané vymyslíme kuličky. něco. Vysypané kuličky na škole třeba. Na mě ty pady pořád. A určitě nám nezapomeňte dát like a odběr. A zatím ahoj! Ahoj.